Ahoj, já vás vítám. Dneska si vyrobíme dárkové krabičky z použitého mlíka, z použité a vysušené krabičky. Použili jsme mlíko, použili jsme jablečné pyré, krabičky od šlehačky. Některé krabičky jsou seříznuté v horní části, některé krabičky jsou seříznuté na vodorovno. Potřebovat k naší činnosti budeme pastelky, obyčejnou tušku, normální lepidlo, nůžky, brčko. Zbyly nám nějaké papíry od Vánoc, takže využijeme disperzní lepidlo Herkules a jutový provázek. Vezmeme krabici od mléka, ustřižená, vysušená, vezmeme obyčejný papír, přiložíme a hranou ruky oríhujeme jednotlivé díly této krabičky tímto způsobem. Tak toto máme, i zaríhovaný horní okraj. A vezmeme si pastelky, já jsem si pro dnešek připravila pastelky Progresso a probarvíme. Tím, že to budou dělat malé děti, tak v podstatě je to technika jednoduchá, pro ně vyrobitelná. A v podstatě používáme jednotlivé postupně pastelky. Vidíte, že to není vůbec obtížné. A tímto způsobem probarvíme, ostínujeme ten papír. Tak, máme probarvený ten papír, máme obyčejnou fixou a obyčejnou fixou si předkreslím obličej kočky. Takže začneme s tlapkama. Nesmíme zapomenout na drápky. Ti, co ke mně chodíte na Arte, tak už víte, že to ta kočka je oblíbená. Tak, a nyní probarvíme. Použiju ty samé barvy, které jsou v podkladu. Tak, zapomněli jsme na kamarádko kočky a to je myš. Tak, tak to máme připraveno. Vezmeme krabici od mlíka, vezmeme lepidlo, strčíme do krabice ruku, aby jsme měli čisté ruce pro práci a lepidlem pokryjeme celou plochu. Zadní část nemusíme, protože víme, že tam budeme muset papír nastavovat. Takže máme pokryto tři části. Připravený obrázek položíme tak, jak jsme si rozkreslili. A protitahem vložené ruky připevníme, přilepíme papír obou stran. Tak. Možná se ptáte, proč tady máme horní okraj takhle prázdný, tak tam právě budou vystřižené uši. Tak, aby jsme si připravili zadní stranu, tak mezi tím, aby nám to pořádně uschlo, můžeme takhle papír založit a připravíme si zadní stranu. Vidíte, to jsem se to tam mohla lepit, takže si připravím jenom ten jednotlivý ty hrany papíru. Takto. A tuhle tu zadní stranu, která je v barevně stejná jako přední část, tak nůžkama vystřihnu. I toto zvládnou malé děti. Když to bude trošku nakřivo, vůbec nevadí. Tak a opět vložíme ruku
potřeme lepidlo po ploše. Tak. Tak a pro některý třeba už tato fáze skončila a máme takovouhle krabičku. Samozřejmě uděláme ještě uši. Tak, máme takhle krabičku, která je takhle oblepená a vidíme, že jsme zapomněli probarvit myšku a probarvit oči. Tak, vezmeme zelenou a probarvíme kočce oči. Máme. Tuto chvíli máme takhle krabičku. Krabička takhle vypadá z obou stran. Když by se tady udělal dírka děrovačkou a dala mašlička, může být hotovo. Samozřejmě dokreslíme ještě uši. Opět vezmu si tušku a pak budeme vystřihovat. Takže uši uděláme. Tímto způsobem mám připravený velký nůžky, udělám si čáru, přibližnou čáru. Zezadu ne, tady budeme mít ocásek. Takže v podstatě zase se jedná pouze o tři strany. Zadní strana bude zobrazený ocásek. Tak a jdeme nůžkami vystřihnout uši. Tady asi budou malé děti potřebovat pomoc tatínka nebo maminky. Mám to takto vystřižený a v podstatě využijeme to vnitřní část, která je stříbrná. Mně se líbí, že kočka má zahnutý ocásek, tak si předkreslím. Přibližný tvar. Jedna věc je si to předkreslit, druhá věc, jak to dopadne. A pustíme se do toho. Tak a uši dokreslím pastelkou. Podložím si to rukou, aby mi to šlo dobře. Každý ucho můžeme udělat jiný, proč ne? Tak, můžeme taky to okonturovat fixkou. Tak, máme kocoura nebo kočku. Takže tak to vypadá. Takhle podpoříme držení a můžeme si do toho rozstřídit nějaké věci. Tak to vypadá kočka. Tak a nyní máme ukázku hotových výrobků. Tuto krabičku z mlíka, to jsme si dělali krok za krokem. Takže vidíte, jak je vypracovaná. Druhá krabička ukázkově je krabička před vystřižením. Dírku nahoře v horní části jsem udělala děrovačkou a provlítla jsem mašličku, takže máme dárkovou krabičku. A z rajčatového pyré tady máme dárkovou krabičku, kde je využití jutového provázku, který je vytužen, je zpevněn, jak vidíte, právě tím disperzním lepidlem po uschnutí. A zafixované je provlečením do ustřižených brček. A zde jsem se vám připravila ukázku využití mého, takže k čemu já to využívám, anebo včetně dárkové krabičky. Děkuji za pozornost. Pokud se vám to líbilo, dejte mi zprávu a připravím něco dalšího.